Na Mirka Etzlera čeká Lucie Bílá, z Mirka bude Petr Habka. Dívám se, dívám, a ty spíš, matně se leskne malý kříž, stoupá klesá tvoje hruď a já si říkám, Bůh jen suď, Bůh jen suď. Zdali až jednou blízkne se a vítr liák přinese, vezmeš mě k teplu pod svůj plášť, jestli to pro mě uděláš. Co když mě zapřou přátelé a budu s cejchem na čele podroben strašné žalobě, zkážeš mi stojím při sobě, jen při sobě. Jediná vždycky budu stát, i když ti celý svět dá pat, věří ti všecko, braň se snaž. Jen se ptám, zda to uděláš. Jen se ptám, jestli to uděláš. Pro mě udělá. Stoupá a klesá tvoje hruď, tak spolehlivě jako rtuť na teploměru našich dní. Já na svět zuby vycení. A mně se mnohé nezdaří, ale tvé prsty po tváři mi zvolna přejdou každý zvlášť. Obrovský standing ovation pro Mirka Etzlera a Aničku Fialovou. Petr Habka, Lucie Bílá. Já musím říct možná vážnější věc, jak je ta soutěž zábavná navenek, tak samozřejmě pro ty zpěváky je strašně náročná. Každý si projde během toho cyklu jindy takovým osobním peklem, kdy má chuť toho úplně nechat. Mirek to měl minule po těch Gypsy Kings, to byl úplně na dně a musím teda říct, ještě, že z toho nenechal, zpíval si to úžasně prostě. Mirek. A Anička za prvý taky zpívala úžasně a za druhý jsme poprvý mohli vidět bílou úplně fialovou. A ne vzteky bych chtěl říct. Jak se ti s mistrem zpívalo? Krásně. Ano. To bylo úplně jako... Ty zůstáváš v té roli, že jo? Já jsem z toho doteď jako malinko. No krásný, prostě krásný. Tak.
Richarde, ty vím, že jsi plačka, tak začni. Já jsem byl, jako tak, protože já jsem, jak jsem říkal, jsem romantik, mně se to moc líbilo. Tady k tomu nemám co říct, jenom takhle jako... Děkuju. Děkujeme. Janku? No já jsem si doteďka myslel, že prostě tento vibráto a ten tembr a ten způsob zpěvu prostě Petra Hábky, že je nenapodobitelný. A teď tady, ty jsi začal a já jsem vždycky jako zavřel takhle oči a generuje mě šťouchá a říká, ty vole, to je ono. A má pravdu, to bylo úplně, a navíc tenhle ta písnička, a teď nechci k těm ostatním, tato je pro nás všechny, jak tady sedíme, k ní máme úplně jiný vztah, než prostě k jakýkoliv písničkám tady jako z dovozu, abych tak řekl. A o to víc si toho vážím, bylo to super, s pokorou, úžasný, děkujeme. Taky děkujeme. Ivo? No, po téhle písni se mi chce říct, bez jakýchkoliv dvojsmyslů, že se nedivím, že pro pana Hábku to byly ochotné ženy udělat. Já bych to udělala také, byla to nádherná pocta a já doufám, že se díval pan prezident a teď už ví i, kdo je Hábka. Děkujeme. Děkujeme. Jakube? To vystoupení bylo vynikající, od začátku do konce tomu se nedá vůbec nic vytknout, snad jenom maličkost, že on ten pan Hábka občas trošičku ujel, že to nebylo tak úplně jako čistě zaspívaný, v tom to bylo krásný, že to bylo jakoby syrový, to bylo nádherný, ty jsi byl vlastně čistější než mistr, jinak skvělý, Aničko, bravo. Nicméně velká posta v velkém umělci, skvělý. Dobré. Já si z toho nic nedělám, protože to řekl Kohák, ale je to pravda. Mirek Esler, Anička Fialová, děkujeme. Úžasné. Více videí zdarma na novaplus.cz.